Tak ahoj, já vás zdravím, vaše dělote v sere, kde dáme rozpočet. Zavřu dveře. Tak, to je uleva. Sednout. Tak, pokračovat ve hře. Začneme tam, kde jsme skončili, což je konfrontovat Krejzera. Dostat se ke Krejzerovi, tak k němu půjdeme. Dobrý večer, pane Krejzare. Dobrý večer. Vy jste kdo? Jsem Monika, zástup za modelku Holínu Petrovskou. Jsem vaše velká faninka. Hrozně mě pobavily ty vaše vtípky s tím Moulou Pankrácem. To byla paráda. To rád slyším, jste moc sympatická. Ale jděte. Ne, vážně. Nezajdeme na skleničku. Tady? Záleží, co pijete. Jestli víno, tak tu znám jedno místo, kde to je legálně. Pokud něco ostřejšího, tak u mě na pokoji. Co říkáte? No, to jste mě celkem zaskočil. Víte, co by mě zajímalo? Ano. Víte, tenhle váš nový vtípek s youtuber je k popukání. Už se nemůžu dočkat, co z toho bude. Cože? Co s youtubery? No však víte, ty auta, anonym s malinovkou. Málem jsem spadla ze židle, když jsem to viděla. Na tohle nemáte žádné důkazy. Počkejte. Povinnosti volají, nezlobte se, ale z té skleničky nic nebude. Naschledanou. To postřelá chce. No a co teď? Nezlobte se, možná jsme to vzali za špatný konec. Prosím, nechte mě na pokoji, byl to náročný večer. Ale já... Mám zavolat ochranku? Usvědčit Krejzera. No. Nechám ho být. Krejzer si ty youtubery pěkně povodil, ale tohle by sám nezvládl. Když sem Krejzer často chodí, tak by v tomhle doupěti mohl mít vychytralé komplice. Nebo by tu mohl být mozek celé akce. Bejkuj, ničiteli, ještě dvě opakování. Cítím krev, jak mi pumpuje do svalů. Je to lepší než sex se ženskou. Chlapi, taky vás při cvičení tak strašně svěděj bradavky? Třou se, otílko, přelep si to izolepou, vole. A pak to budu strávat, ne? Já používám dětský zásyp na prdílky, mají to v lékárně. Tu růžovou tubu? To jsou hormony, vole. Narostou ti kozy a pak se usvědíš. Musíš tu modrou butelku s hvězdičkama. Veselý batolátko. S tím vysmátým šklebounem? Jo, vole, a dej si pořádnou dávku. Ruším akci. Tady se mozek určitě neskrývá. To je... Jde to? Tam to nemá. A to je dobře, že... Aspoň mám o... Že nemusím s... o důvodní tam chodit. Tak, půjdeme... Můžu ještě? Samozřejmě. Nedíval jste se na ten slavnostní turnaj? Jo, pěkný trapas. Nechápu, proč tam zvou youtubery. Co čekali? Emoce jak v AZ kvízu? Ne. Oktagon. Oktagon. Kde jinde můžou skončit dva youtubeři? Máte pravdu. Byla to celkem ostuda. Ale dobrý PR-ko. Ten zápas jim natáhne určitě hromadu lidí. Myslíte, že budou zápasit? Jasně. Byli by hloupí, to si nenechají utéct. Tak to teda bude něco. To bude zatím všechno. No. Na jeho oplzlý ře... Dobře. Teď nevím. No a kam teď? Zkusím vše tam, protože... Je, tady... Ale.
To je určitě ten kýbl, co byl vidět v reportáži. Anonym je odhalen. Ne, že by to nebylo jasné každému, kdo slyšel tu ženskou říct aspoň jednu větu. Hergot. No, jsi si právě myslel, že... Kýbl na uk... Akorát je to... O. Dobrý den, mohla bych se na něco zeptat? Ne, kušujte. Hergot. Viděla jsem v televizi jednoho anonymního svědka a byl mi jaksi povědomý, takový nápadný. Blbost. Svědek je vždy nenápadný a splývá s davem. Jen zasvěcený si všimne časáku svěží a ví, o koho jde. Jeho vistu nemyslím. Svědek proti youtuberovi Flyganovi. Co? Komu? Hergot, nechte si ty anglický keci, jo? Jste v Čechách, tak mluvte česky. Koho jste myslela? Ježíš Maria, jaký to přeložit? YouTube, Flygun, ty trubka, letící pistole. Cože? Kdo je u tebe trubka a letící pistole? Mám ti jednu natáhnout? Koukej odsud mazat, než se naštvu. Třeba do posilovny. Tam jsou fešáci na takovou krasotinku zvědaví. Ha, ha, ha. Hergot. Vtipné, ale nic pro mě. Vy byste tam mohla zajít rozvlnit boky na nějakýho svalovce. Jen se smějte. Já tam léta chodila. Vážně? To bylo asi už před delší dobou, že? Nebyl Metuzalém ještě v kolíbce? Nevím, neznám tady každý děcko. Chodila jsem tam uklízet. Teď už si běžte lelkovat někam jinam. Hergot? Takže ten kýbl, co tu máte, je váš? Hergot. A co jako? Byl vidět v reportáži. To vás prozradilo. Vy jste ten svědek. Křivé svědectví je trestný čin. Mám přítele policistu. Pokud mi neřeknete, kdo vás do toho namočil, tak mu hned zavolám. Vím, že to nemáte ze svý hlavy. Božinku, počkejte. Já nechtěla. Pan Krejzar, Hergot, to byl můj miláček. Pan Krejzar říkal, že to je pro dobro nás všech, že jsem malý kamínek, který spustí velikou lavinu. Kamínek? Spíš balvan. Co vám za to slíbil? Nakreslil mi srdíčko s podpisem. Miláček. Musíte mi to dát. To je důkazní materiál. Jistě, jistě. Tady. Že na mě nikoho nezavoláte. Vidíte? Máte štěstí, že jste se přiznala. Teď pokračujte a dejte si na něj pozor. Děkuji. A vrátíte mi později ten obrázek? Uvidíme. Tak, jak vypadá ten obrázek, jo. Krejzar. To nebude bys tak stačit, já už to vidím. Ale tak zkuším tam. Pane Krejzare, jsem oslněna. Máte úžasný výtvarný talent, mistře. Ano, já vím. Děkuji za pochvalu. Kde jste to ukradla? Vy jeden, pane Malinovko. Paní Plecitá mi řekla, že jste to byl vy. To vy jste způsobil tu hádku youtuberů. Pozval jste je sem a teď je chcete zesměšnit před celým světem, protože vám berou kšefty. Berou kšefty? Víte, Kulový. Slečno, já jsem staromilec. Vzpomínáte na ty krásné časy, kdy byly celebrity ozdobou každého večírku? Naše plakáty zdobily pokoj. A dneska? Celebrita je každý druhý Pepík, co má svůj pokojík. Vzpomínáte, jak jsme kroužkovali zlatého Slavíka Káju v Mladém světě a podtrhávali si v televizním programu, co budou dnes večer dávat? Vzpomínáte na videopůjčovny a kulturní komise, které pouštěly jen to nejkvalitnější? A na co se můžete dívat dnes? Na bandu mládežníků, kteří na sociálních sítích prdí, otevírají nákupy, mlaskají do mikrofonu nebo hrají debilní počítačové hry. Možná jsem lump, když chci ty staré časy zpátky, ale možná se mi za pár let bude říkat hrdina. To je téma plán. Vše se vrátí zpět. Ať žije Hollywood. Ať žije kvalitní zábava. Smrt Meganetu. A to myslíte, že jedna bitka youtuberů vrátí všechno zpátky? Jste hlupáci. Víte, Kulový slečín. Strčte hlavu do Instagramu a dělejte, že nejste. Lavina se blíží. Make VHS great again.
A teď mi dejte pokoj. Nic na mě nemáte. Pár piv, co jsem propašoval do hotelu. Jdu se udat. Ano? Cože mají za problém? Co? Český prezident? Trumpeta ho pozval do speciálu a on mu něco vychlastal? Kolik? Tolik? Vždyť to fyziologicky nejde. Že to běžně dávají za večer? To je v řiti. Tak to se musí vyřešit jinak. Tohle nezvládám. To nemám ve smlouvě. Zatím. Bylo mi ctí, dámo. A ještě něco. Jestli mě budete ještě jednou otravovat, tak vás můj plechový kamarád vyprovodí ven. No. Tak, pánové, co tomu říkáte? Tomu říkám výkon, ale moc moudrej z toho nejsem. Já taky ne. Zajímalo by mě, co je to ta organizace TJT. Už o ní slyšíme po několikáté. A podle toho, co předvedli za podtrh na youtubery, to žádní miláčkové nebudou. Krejzar mluvil o plánu. Ale má pravdu, nic na něj nemáme. To máš recht. Víš, co bylo divný mě? Jak tam lel něco o tom chlastání? Teď tu platí prohibice. Taky mě to zaskočilo. Přesně tak, na Moravě se nepije. A kdyby se nakonulilo ve velkým, tak by se to určitě dostalo ven a všechny granty EU, včetně konu, budou v kýblu. Na druhou stranu, bez trošky vína by tu nebyla zábava, takže je tu jedno povolený a ostře hlídaný místo na zadním dvoře. Cože? Povolený místo? Ano, povolení získal vinař Lucius de Fasor. Má tady svůj stánek, ale můžete si koupit jen omezené množství vína a ani kapka se nesmí dostat mimo trh na zadním dvoře. Moničko, zajdem na skleničku. Odvedla si dobrou práci. Seš vadnej? Nemusíte spěchat. Fasor má už dneska zavřeno. Otvírá zase zítra dopoledne. Mám toho dneska plný kecky. Jdu si lehnout a zítra pokračujeme. Zajistil jsi nocleh, pan Kráci? Ne, ale ty hotel zajištěnej určitě máš, ne? Samozřejmě. A neměla bys tam trochu větší postel? Jasně, není teda moc široká, ale když se zmáčknem... Vážně? To zní skvěle, šupky, dubky. Zapomeň, ty bobejdo. Zajisti si vlastní bydlení. Aha, no tak nic, no. Jdu do kempu. No, bylo mi celkem líto, že mě Monika nechce ubytovat. Tak jsem šel do kempu. Mají tady celkem hezký. Bál jsem se ale, že strávím tu noc sám. To se ale naštěstí nestalo. Seznámil jsem se s Rudou a jeho kámošema. Fakt skvělí kluci. Dali mi ochutnat to nejlepší mlíko z Jižní Moravy. Prej se tu pije nejvíc. A pili jsme ho opravdu hodně. Ale věděl jsem, že druhý den mě čeká spousta práce. A proto jsem si šel brzy spořádaně lehnout, abych byl druhý den jako rybička. A Monika, ho to ujíří. Ano, prosím. Moniko, halo, vstávej. Co? Co se děje? Mohla bys přijít na kon? Proč? Zavolej Pankrácovi do kempu, já spím. Ten bude nepoužitelný. Kempy tady nejsou na spaní, ale na chlastání. Po 5 litrech mlíka bude mít místo břicha vemeno. Navíc stejně nesmí na kon. Vedro hlídá hodinářka z trhu, nahlásila zmizení vinaře Fasora, ale nikdo z vedení konu to nechce řešit. Nevolali ani policii, něco se tam děje. Mohla bys to prověřit? Cože? Zmizel vinař? Jasně, prověřím to. Kde to je? Na zadním dvoře. Vyjedeš tam jezdícíma schodama z hlavního dvora. Ale ty jsou zavřený, ne? Jo, včera tam něco upravovali, ale dneska už je to otevřený. Dobře, jdu na to. Zatím ahoj. Díky, ahoj. Tak Pepa měl pravdu. Schody už byly otevřený. Tak se potom vinařovi podíváme. Tak jo. Tady to asi ukončíme. Podíváme se pak po těm vinařovi, jo, a takhle. Tak jsem zvědavý.
Takže. Jsem zdravý, takže další lokace k prozkoumání. Už se těším. Tak jo, díky moc, že jste mě sledovali, že jste sledovali tohle video. Určitě ho dá se jíme. Tak ahoj.